Já vás zdravím opět po týdnu. A co se tento týden teda událo, tak slavnostně tedy oznamuji, že se nám v týdnu narodila druhá dcera Eliška s váhou 3504 gramů a délkou 52 cm. Jsme teda hrozně všichni rádi, že už je tady s náma. Jsem teda nesmírně šťastná, že už máme všechno za sebou, že už jsme doma, že už jsme čtyři a že už si můžeme jet na té obrovské vlně štěstí a užívat si to. Jsem teda ještě tak nějak unavená, než se dám trošku dohromady, ale jsem teda nesmírně šťastná a ráda. V minulém sámku jsem psala, že mě paní doktorka odeslala do porodnice na to vyvolání. No, nakonec jsem teda porodila sama bez vyvolání, protože ten náš malý uzlíček si to teda v noci předtím, než jsem měla ráno nastoupit, si to rozmyslel a narodil se teda sám. Celý ten den předtím, než jsem ráno nastoupila, tak jsem vyřizovala si nebo připravovala všechny věci, aby tady měla teda dcera připravené jak do školky, tak na kroužek, veškeré doklady a léky, co by byly třeba potřeba, aby měli všechno při ruce, protože jsem samozřejmě nevěděla, jak tam budu dlouho. Uvařila jsem jim něco, aby měli tady do mrazáku a pak jsme šli společně na kroužek. Já jsem teda byla strašně nervózní. Měla jsem strach z toho nástupu na to vyvolání. Nevěděla jsem, co mě tam čeká, jak to bude probíhat, jak dlouho by mě tam teda trápili. Bála jsem se samozřejmě, že to nakonec dopadne nějakým císařským řezem. Takže opravdu se mi to všechno točilo v hlavě. Takže asi ten strach a ten stres to možná vzal za svý a v noci v 11:30, když jsem se otočila na posteli, mi praskla voda. Asi tím mi se praskla strašná úleva, že teda budeme rodit. Takže jsme telefonovali kvůli hlídání pro dceru a pak jsme vyrazili do porodnice. Jsem tam samozřejmě jela s takovými menšíma bolestma a při příjmu jsme teda se sestřičkou vyřešili všechny papíry a točil jsem monitor. Protože malá spala na tom monitoru, jsem byla asi hodinu. A střídavě jsem stála a seděla, protože tam se nic na monitoru nedělo. Pak přišla paní doktorka, ta mě vyšetřila a se slovy, že teda 4 cm jsem otevřená, takže půjdeme rovnou směr tedy porodní box. Na porodní box jsem se dostala mezi nějakou 1:30 ráno. Dostala jsem k sobě teda úžasnou porodní asistentku. Chtěla bych jí strašně moc poděkovat, protože byla úžasná, do ničeho mě nenutila, opravdu mě nechávala, aby to bylo teda všechno na mě, tak jak se cítím a co potřebuji, tak opravdu nechávala na mě. Partner tam byl samozřejmě se mnou celou dobu, byl strašně úžasný. Přišlo mi, že snad on vedl ten porod sám. Byl obrovská moje opora. Jsem opravdu strašně ráda, že tam se mnou byl. A že jsme to mohli prožít spolu. A ve 4 hodiny 54 minut vykoukal teda Eliška na svět. Byl to teda nepopsatelný pocit štěstí a úlevy, který jsme si teda patřičně užili. Uh,
Překvapily mě teda míry naší dcery, protože podle ultrazvuků měla mít nějaký 3 kg 200, což jsem si říkala, že když si nějaký gramy odeberu, protože to asi měří s nějakým nadhledem, tak jsem si říkala, že bude mít tak stejně 3 kg, jako měla Aneška, ale překvapila mě teda, že to bylo 3,5-kilový miminko, který se tam teda nějak do toho bříška poskládal. Ten porod byl o dost rychlejší, než byl ten první. Přišlo mi, že byl asi i víc bolestivější, ale takovej pohodovější než ten první. Porodila jsem bez jakýkoliv léků, takže jako byla jsem šťastná. Samozřejmě jsem byla trošku nastřežená, protože z toho prvního porodu tam byl nástřih a porodní asistentka mě upozorňovala, že má strach, že se to natrhne, takže by doporučovala radši menší nástřih, což jsem odkývala. Ale jinak opravdu ten porod byl úžasný. A byla jsem opravdu spokojená s celým tím průběhem, co probíhal. Možná mi dopomohl k tomu lepšímu porodu i pití čaje z maliníku, ale můžu se to domnívat, ale taky nemusím. Ale věřím, že určitě nějaké to procento tomu napomohlo. Byla jsem strašně ráda, že vlastně dcera si ani nevšimla, že jsme v noci nebyli doma a ráno, když už stávala do školky, tak už tam měla tatínka a tatínek jí pověděl, že se teda už narodila sestřička. Takže to bylo úplně dokonale všechno vypočítané a opravdu si to hezky načasovala. Ten čtvrtý den po porodu jsme byli propuštěni domů a jak to zvládáme doma, bych vám asi řekla až zase příště. Teď se zase půjdu věnovat teda té naší nejmenší. Tak mějte se a zase příště.